Hezké ráno, je pondělí 30. listopadu a než vypijete ranní kafe, tak vám tady na DVTV přinášíme tipy na 5 informací a témat, které vám pomohou nastartovat den. Od čtvrtka nás čeká vlna rozvolňování, jak včera jednomyslně schválila vláda. Vláda na základě doporučení ministra Blatného jednoznačně a jednomyslně rozhodla o tom, že v rámci toho psa se přesouváme do trojky od čtvrtku. O vládních opatřeních mluvil včera večer v České televizi také předseda Ústavního soudu Pavel Rychetský. O jarním zavření hranic řekl mimo jiné toto. Jestli se nemýlím, tak v jednom okamžiku zavřela hranice a nikdo nesměl vycestovat z České republiky. Tak to je absolutně protiústavní. Pavel Rychetský v rozhovoru mluví také o Andreji Babišovi nebo Miloši Zemanovi. Rozhovor vzbudil pozornost v médiích i na sociálních sítích. Rozhodně doporučuji ke shlédnutí. Jaké konspirační teorie formují dnešní svět? To je hlavní téma dnešního vydání týdeníku Respekt. Dozvíte se mimo jiné to, že více než polovina lidí podle PSSI si myslí, že protesty ve střední Evropě financoval George Soros. O tom, jak konspirace vznikly, proč jsou nebezpečné a proč se šíří snadněji třeba kolem koronaviru, mluví podcast na webu The Conversation. Two months before the November midterm elections, conspiracy theorists are back at their keyboards. Is it me or do you feel like conspiracy theories are on the rise? Jaká bude politika Spojených států pod vládou Joe Bidena vůči Číně? Analýzu týdeníku Economist přináší v překladu český týdeník Hrot. A zajímavé vlákno na Twitteru k čínsko-australským vztahům doporučil Michal Romancov pod příspěvkem od uživatele Tuka Ritu. Takže si můžete přečíst na Twitteru. Češka mezi 50 nejvlivnějšími feministkami světa. Johanu Nejedlovou tam zařadil žebříček The Baddest Bitch. Johana Nejedlová řekla loni v DVTV tohle. Bohužel i vzhledem k těm statistikám, který jako naznačují, že polovina českých žen zažila obtěžování, každá desátá žena zažila znásilnění, tak tady jsou lidi, kteří to nevědí. Johanu Nejedlovou se vyplatí sledovat na sociálních sítích. No ještě jedno téma na závěr. Měla jsi to vědět, to je šestidílná minisérie na HBO. Já jsem dal těch prvních 5 dílů na jeden zátah, no a dneska bude 6. závěrečný díl, tak se nemůžu dočkat, až se podívám, jak to dopadlo. Září v tom Nicole Kidman a Hugh Grant, který zraje jako víno. Crazy people do crazy things. And they think they can get away with it because they're rich. Kafe mám dopito, tolik tedy dnešních 5 typů DVTV, které vám snad pomohly nastartovat den. Odkazy najdete dole v komentářích. Hezké pondělí!